Klára Seidlová ovládla 60 v národním vyrovnaném rekordu a také v osobním vyrovnaném rekordu, tak jak se to bude hodnotit? Jsem tak strašně spokojená, ani jsem to opravdu nečekala, tak na těch závodech teprve ledíme, takže strašně spokojená. Kolik si pamatujete z toho běhu? No, pamatuju si právě start, že se mi povedl a pak už nevím, co se dělo, ale dobrý to byl. Ten český rekord má hodnotu 7,23, kdybyste se měla zamyslet, kam by se dal ještě stáhnout třeba ta jedna setinka? No, já si myslím, že to určitě ještě půjde, no, snad to vyjde na republice, to bylo super. A kde je ta rezerva? No, já si myslím ještě, popravdě v mém stylu běhu, no, jak běhám, ale tak uvidíme. Budete hodně spokojená, čekala jste, že by to mohlo být až takhle dobré? Právě popravdě ne, jako by čekala jsem to třeba někdy později, vím, že na tréninkách to bylo dobrý, ale tohle jsem nečekala. Co vás ještě čeká v hale, kromě mistrovství České republiky? Ještě pojedu do Toruně, do Berlína a pak mistrovství České republiky. Děkuju moc a ještě jednou gratuluju. Děkuji moc.